rovinku a jdeme, že v polívce, ale asi pojedeme. Máme tady hezký studenčnic. Tomáš, nic jsem si hrál, ale mám toho plný zuby. Chtěl by to jako polívku. Zdar. Já jsem jel první, myslel jsem, že nebudu spáhy, si udělám náskok, ale nevím, jsem se vybál, protože tady jsou všude tohle. Pozor, medvěd hnědý, a to by jen tak nevadilo, ale ne, strašná mlá. Vidět třeba na 4 metry, tak si ho tady na chvilku zřímnout. Tak budu moc. Tak chtěl jsem nocejně natočit bydlení, protože mi se dali gratlík, veď nevím, jak se to stalo, ale tak jsem seděl na záchodě a celou noc a masakr, no. Ale tak, pospal jsem, dal jsem nějaký vývary, rejži jsem se nechtěl uvařit. Tak jo. Před 10 hodinama jsem myslel, že se ani nezvednu z postele. Ty tady naháníme tu trojičku, tak to je fajn. Dobré ráno. Čau. My jsme se dlouho neviděli. Nazdar. Andrle, prosím. Dobrý večer, už spíš máme volnou jízdu. Výborně, tak jo, děkuji. To jsou možná poslední záběry ze Slovakie.